Budeme počítat? A jdeme, a na hlas, jo? Nebyl ti zvonek? To nebude pohádka, co to je? Opačně, já vím, děda popletá. Pozor, aci! Za to dředění, kam děda popletá. Aci! Ne. Takhle! Vyť vím. Pozor, aci! Dva, tři! Co jste měli v obědu, to bylo? Jde pořádně na hlas. Thank you.
jméno rodičů třeba jenom nějakou dobrou jako... Karamel, jahoda, čokoláda. Takovou jahodu. A jenom tak jednu rodičku. Jenom na jednu. A... Super. Nemůžete. A měl byste odejít. Slavnost končí. Zavřete brány.